Tak samozřejmě soupeřku jsem vůbec nezná, takže to byl takový pro mě zvláštní zápas. Vlastně moc jsem nevěděla, co bude hrát, co mě čeká, takže jsem se tak jako snažila jí nějak zjistit, jak hraje, ale snažila jsem se soustředit na sebe po tak dlouhý pauze, vždycky je těžký první zápas se dostat zase do zápasového rytmu a ještě vlastně změna povrchu, takže jsem ráda, že jsem to dneska vybojovala. No tak taktika byla spíš tak jakoby se soustředit na sebe, že fakt jsem moc nevěděla, co bude hrát a vlastně zápasy, co tam někde jsou vidět, tak byly všechny nátoce, takže to je zase úplně něco jiného. Samozřejmě ten servis dneska nebyl úplně ono, pak mě hodně tlačila z toho a když mi tam spadnou, tak to úplně bylo o něčem jiným. Zase tolik mi to nelimitovalo, jenom jsem udělal puchýř, takže potom, když mi to zalepili, tak už to v podstatě bylo zase bez problémů. Myslím trošku, že jsem se tam vyvedla z rytmu právě tou přestávkou na to fyzio. A ona pak taky začala hrát trošičku líp, šla si víc pro to, hrá agresivně, padaly to tam a no, a fakt jsem ráda, že jsem to vybojovala nakonec. Bylo vedro, ale ještě určitě dneska odpadne bude větší, takže jsem ráda, že jsem hrála takhle první v 11, ale přece jenom teďka minulý týden taky bylo takhle velký teplo a už se na to byla zvyklá, že to nevadilo. Jo, tak přece jenom vlastně během toho celého roku takhle máme teplý podmínky dost často, takže to není pro nás žádná novinka, ale samozřejmě hodně pít vlastně už teďka vlastně týden dopředu, prostě člověk musí být pak hydratovaný, protože potom to na něj může spadnout a když už to pak spadne, tak už je dost pozdě s tím něco dělat, takže tahle ta příprava na ty tepla už začíná vlastně před týdnem a asi hlavně hydratace a nějaký vitamíny, magnézium a tak. Jo, no tak já jsem to říkala vlastně poprvé, co jsem se dostala do druhého kola tady, takže jsem strašně ráda. Doufám, že to nebude moje poslední výhra tady tenhle rok, ale jsem ráda určitě za ten první krok, že se mi to konečně podařilo se dostat do toho druhého kola. A jako vždycky atmosféra je tady super, diváci jsou vždycky hrozně moc podpořejí a to je pro nás jako pro hráčky tady, co hrajeme doma, krásný pocit a já jsem za to strašně ráda, že můžu hrát zase další zápas tady. Jo, samozřejmě občas jsou takový momenty, hlavně před zápasem, kdy vlastně tady vidíte tolik lidí a víte, že jdou právě na vás se podívat, tak jakoby je nechci zklamat a občas to můžu trošičku svázat, ale jak jsem řekla, jsem ráda, že jsem to dneska přežila, zase do dalšího kola už snad budu víc uvolněná.